Na Náchodsku jsme navštívili 4. června Mezaparts SRO. Aby byla společnost Mezaparts úspěšná na světových trzích, potřebuje kvalifikované a pracovité zaměstnance. Takové zaměstnance, kteří umějí jednat samostatně a využít volný prostor v rámci podniku. Profesní příprava a další vzdělávání jsou u společnosti Mezaparts samozřejmostí. Prostřednictvím cílených opatření k dalšímu vzdělávání podporuje společnost Mezaparts osobní a odbornou kvalifikaci svých zaměstnanců a nabízí zajímavé kariérní šance v podniku pro 200 zaměstnanců. Mezaparts klade důraz na důsledné rozšiřování svých inženýrských znalostí a schopností. Rozvíjí stabilní procesní řetězce a rychlé změny v oblasti technologií proměňuje konkurenční výhody. Dodává vysoce kvalitní, drobné, ale komplexní soustružené dílce pro tuzemský i zahraniční trh s oblastmi využití v automobilovém a spotřebním průmyslu. Systematické zlepšování kvality a produktivity zajišťuje konkurenceschopnost. Řady výrobků na zakázku připravené pro konkrétní úkony nás oslovily potřebností a užitečností.